Plesová sezóna je v plném proudu, a to i ta pro děti v podobě maškarních bálů a karnevalů. Oblíbený rejmasek ve Frenštátě jako každý rok uspořádala sportovní organizace Orel. Dneska tady máme dětský maškarní bál pro děti od jednoho roku až do parka Proudí. Připraveny jsou soutěže, tombola, živá muzika, takže plno zábavy. Pozor, ne! Děti si užili týmové hry i tančení. Na parketu se sešli piráti, čarodějnice, princezny, vodníci a mnoho dalších pohádkových bytostí. Já jdu za takého vodníka jako vodník a kdo vyráběl kostým? No, mamka, víš, ty trošku pomohla. Jinak já jsem to vyráběl, ale jako je to dobré. Já jsem uvažovala mezi Pipi dlouhou punčochou a Vílou a Málkou, ale už jsme měli modré kvítky na věnec, tak jdu nakonec za Vílu a Málku. My oba jsme ninjové. A proč ninjové? Protože se nám líbí a díváme se na ně. Maškarní odpoledne vyvrcholilo vyhlášením soutěže o nejlepší masku. Porota jsou rodiče, takže nevybíráme my. Ale sami rodiče hodnotí, které masky se jim nejvíc líbily. Na stupních vítězů se objevilo hned několik kostýmů. Těmi nejlepšími byli malý vodník a potápěčka. Proč potápěč? Protože moje sestra už to jednou na karnevalu viděla. A co říkáš na vítězství? Že se mi to líbí. Další karneval nachystala na 3. února tělovýchovná jednota Sokol.